že většina lidí v České republice by nechtěla migrační pakt s kvótami. Migrační pakt neobsahuje kvóty jako takové. Ten obsahuje kvóty, věřím, že se k tomu dostaneme. Kvóty jako takové. Myslím, že tam je napsáno, že Evropská unie určí pro každý rok počet migrantů na přerozdělení anebo částku, která se má sesbírat a určí pomoc každé technickou nebo toho státu, ano, takže to jsou tři možnosti. A určí každé zemi kvótu podle velikosti té země, podle jejího podílu na populaci nebo na HDP, tak každý dostane kvótu. Pro nás asi 3% toho, co EU rozhodne. A co je na tom špatně? Jak byste tu solidaritu s těmi ostatními zeměmi Evropské unie chtěli řešit? Solidarita je, kdyby se Česká republika ad hoc rozhodla sama někomu přispět peníze, nebo kdyby se rozhodla sama nějaké migranty převzít, nebo kdyby se rozhodla někomu pomoct na hranici. Ale je to vždycky tak, že zodpovědnost za hlídání hranice má ta země, která je na té hranici. Pro Českou republiku je to pouze letecká hranice a my nedovolíme žádnému migrantovi jako Česká republika, aby vstoupil do letadla někde, nevím, v Afghánistánu nebo v Eritreji, když nemá vízum, když nemá pás, aby k nám přiletěl a začal tady žádat o azyl. Takže my si naši leteckou hranici hlídáme. A takhle by si svoji hranici měl hlídat přeci každý stát. Tak ten, co sousedí se zbytkem světa mořem, tak má hlídat tu mořskou hranici.